Vítejte na delší vedené relaxaci Amélie. Během téhle si můžete lehnout, bude to pohodlnější. Ještě než si lehnete, tak si ujistěte, že máte vypnutý mobilní telefon, aby vás nic nerušilo, abyste se mohli soustředit pouze na sebe. No a potom si můžete lehnout. Jestli máte deku, tak se můžete přikrýt. Zkrátka udělejte to tak, aby se vám leželo příjemně. Abyste tak nějakou chvíli vydrželi. Můžete se ještě uvelebit, zahýbat se, zabalit se případně do deky. A potom, až budete připraveni, tak si zavřete oči a úplně na začátek si uvědomte, jak se teď v tuhle chvíli cítíte. S jakou emocí jste sem dnes přišli nebo se připojili a posloucháte tuhle nahrávku. Jak vám teď je? A nemusíte to hodnotit. Jenom to pozorujte. No a teď si uvědomte kontakt vašich nohou v celé délce s podložkou pod vámi. Kde všude se vaše nohy dotýkají? Ve kterých místech? Kde je třeba ten tlak úplně největší. Jsi třeba vlevo, víc vlevo nebo víc vpravo. A nemusíte to měnit, jenom to pozorujte. Potom si uvědomte kontakt vašich hýždí a vašich zad. Celé délce. Kontakt s podložkou pod vámi. Uvědomte si kontakt vašich rukou a paží. A kontakt vaší hlavy. S podložkou pod vámi nebo polštářem, čímkoliv, co máte pod hlavou. Kde se dotýká vaše hlava. Teď si uvědomte zvuky kolem sebe, které kolem sebe slyšíte. Uvnitř, pokud jste uvnitř, ve vaší bezprostřední blízkosti, nebo venku, či dál. Zvuky pravidelné nebo jednorázové. Nemusíte vyhledávat jednotlivé zvuky, zkuste je všechny na sebe nechat působit. A vnímat je. Zároveň, když přijde nějaké hodnocení, jako příjemné či nepříjemné, tak ho zaznamenejte a potom ho pustíte a vraťte se zpátky k vnímání zvuku, všech zvuků. Potom si uvědomte všechny vůně a pachy, které cítíte nosem. Teď všechny chutě, které cítíte ve svých ústech.
Když kdykoliv v průběhu vaší pozornost něco zaujme, ta odběhne nebo odletí někam jinam, tak se vůbec nic neděje. Je to v pořádku. Kdykoliv, když si toho všimnete, tak svůj pozornost jemně vraťte zpátky tam, kde jste skončili. Nyní k vnímání chutí ve vašich ústech. A teď si uvědomte, co vidíte očima spod zavřených víček. Stíny, světla, tvary, doznívající představy, cokoliv. Nemusíte to měnit ani hodnotit. Jenom to pozorujte. No a potom svoji pozornost zaměřte na vrcholek vaší hlavy. Uvědomte si tuhle oblast, jak se tady cítíte. Zkuste tam poslat myšlenku, aby se uvolnila, úplně uvolnila, aby z ní steklo veškeré napětí. Potom řeďte k čelu. A s výdechem ho úplně uvolněte. Uvědomte si svá obočí, pravé, levé a uvolněte je. Oči s výdechem úplně uvolněte svaly kolem očí. Nos. Ústa. Úplně je uvolněte. Můžete je nechat mírně pootevřená. Jazyk. Dásně. Bradu. I tu úplně uvolněte. S každým výdechem je vaše tělo více a více uvolněné. Nyní si uvědomte tváře. Každou zvlášť. A s výdechem je úplně uvolněte. Napětí z nich stéká dolů do podložky a do země. Uvědomte si své čelisti. Uvolněte je. Obě uši, pravé a levé. Zadní část hlavy. A krk ze zadu. Ze stran a ze předu. S každým výdechem je vaše tělo více a více uvolněné. A tak, jak se postupně více a více uvolňuje vaše tělo, tak se čím dál víc uvolňuje i vaše mysl. Se zaměřte na svou šíji, trapézy. Když v nich narazíte na napětí, tak se do něj nadechněte a při výdechu ho pustíte a úplně uvolněte. Teď se zaměřte na své pravé rameno. Pravé nadloktí. Biceps a triceps. Úplně uvolněte. Svaly jako by se
plně rozpouštěli. Uvědomte si svůj pravý loket. Předloktí. I to s výdechem úplně uvolněte. Nechte z něj veškeré napětí stéct. Rozpustit se. Uvědomte si své pravé zápěstí. Hřbet ruky. Dlaň. A jednotlivé prsty. Palec. Ukazovák. Prostředník. Prsteník. A malík. Ta vaše pravá paže je úplně uvolněná. Zkuste si ji nyní uvědomit. Současně si uvědomte i svou levou paži. Na chvilku vnímejte, jestli je mezi nimi nějaký rozdíl. Nemusíte to hodnotit ani měnit, jenom to pozorujte. Možná můžete mít pocit, jako by byla pravá paže hlouběji ponořená v podložce. Jakkoliv to je, je v pořádku. Nyní se zaměřte na své levé rameno. Uvolněte je. Levé nadloktí. Biceps a triceps. S výdechem uvolněte veškeré napětí. Levý loket. Předloktí. Svaly měknou. Zápěstí. Hřbet ruky, i ten s výdechem úplně uvolněte. Dlaň a prsty, palec, ukazovák, prostředník, prsteník, malík. I celá vaše levá paže je úplně uvolněná. Nyní se zaměřte na svůj hrudník. Chvilku pozorujte, jak se pohybuje. S každým nádechem a výdechem. A potom s výdechem uvolněte veškeré svaly, veškeré napětí. Kdyby se to třeba nepovedlo hned na poprvé, tak se do toho daného místa ještě jednou nadechněte a při výdechu ho uvolněte ještě o něco víc. Potom přejděte do oblasti břicha. Uvědomte si, jak se cítíte na povrchu břicha a taky uvnitř. V oblasti vnitřních orgánů. Potom se do břicha nadechněte a při výdechu ho úplně uvolněte. Vaše tělo je čím dál víc uvolněné. A potom si uvědomte svůj podbřišek. S výdechem i ten úplně uvolněte. Uvolněte veškeré napětí a stažení.
tom si uvědomte svá záda. A to v celé délce, ze zhora dolů. Od krční oblasti. Hrudní. Postupně uvolňujte všechny svaly. Svaly, jako by se rozpouštěly. Bederní oblast. Až po kostrč. I celá vaše záda jsou úplně uvolněná. Možná můžete mít pocit, jako by byla ponořena hlouběji v podložce. Jako by s ní splývala. Nyní si uvědomte hýště. A úplně uvolněte. Uvědomte si pravou kyčel. Uvolněte ji. Pravé stehno. S výdechem odchází veškeré napětí. Pravé koleno. Lýtko. Holeň. Vnitřní kotník. Vnější kotník. Achillova šlacha. S každým výdechem je vaše tělo více a více uvolněné. Nárt. Pata. Chodidlo. A prsty pravé nohy. Palec. Ukazovák. Prostředník. Prsteník. A malý. Celá vaše pravá noha je úplně uvolněná. Na chvilku si ji uvědomte v celé délce. A současně levou nohu. A vnímejte, jak se obě cítí. Pozorujte, jestli je mezi nimi nějaký rozdíl. A nemusíte to hodnotit. Potom už svoji pozornost zaměřte do své levé kyčle, levého stehna. S výdechem ho úplně uvolněte. Levé koleno. Lýtko. Holeň. Vnitřní kotník. Vnější kotník. Uvědomte si svou achillovou šlachu. I tu úplně uvolněte. Nárt. Patu, chodidlo a prsty, palec, ukazovák, prostředník, prsteník, malík.
Celá vaše levá noha je úplně uvolněná. A celé vaše tělo je úplně uvolněné. Nyní na malou chvilku zaměřte svou pozornost na svůj dech. To v oblasti břicha. Nádech a výdech. A když budete vnímat pozorně, tak si všimnete, že každý nádech a každý výdech je jiný než ten předcházející a než ten následující. Zkuste chvilku vnímat vždycky ten daný nádech a ten daný výdech. Když vaši pozornost něco zaujme, tak se vůbec nic neděje. Se děje. Mysl to dělá. Když si to všimnete, tak svou pozornost jemně vraťte zpátky do oblasti vašeho břicha. A k pozorování každého nádechu, každého výdechu a pohybu, který vytváří. Osvědomím toho, že mysl myslí, nebo můžou přijít i různé emoce. Nikoliv, když si toho všimnete, tak svůj mysl a pozornost jemně vraťte zpátky do svého břicha. A dál pozorujte každý nádech a výdech. Zkuste si přitom počítat. Jedna. Při nádechu, dva, při výdechu, potom tři, čtyři, při výdechu a tak dál až do deseti. Když dojdete k deseti, tak potom začnete znova. Jedna, při nádechu a znovu do deseti. Když vaše pozornost někam odběhne, tak se vůbec nic neděje. Jemně ji vraťte zpátky k číslu, kde jste naposledy byli. A počítejte znovu až do deseti. A potom znovu od jedničky při nádechu. Dvojce při výdechu až do deseti. A potom pustíte vnímání dechu a nechte svoji mysl, ať dělá úplně cokoliv chce. Teď vůbec nic nemusí. Na malou chvilku. Potom
si znovu uvědomte kontakt vašich nohou v celé délce. Ze shora nahoru, s podložkou pod vámi. Uvědomte si kontakt vašich jíždí. Vašich zad. Paží a rukou s podložkou pod vámi. A kontakt vaší hlavy s podložkou, polštářem, čímkoliv. Uvědomte si i teplotu, kterou cítíte. Všechny zvuky, které kolem sebe slyšíte. Vůně a pachy. Chutě ve vašich ústech. A to, co vidíte očima. Teď si představte, co uvidíte, až oči otevřete. Zatím je nechte zavřené. Co uvidíte přímo před sebou. Vlevo od vás. Vpravo. Nad vámi. A pod vámi. Teď si ještě uvědomte, jak se cítíte teď, jak vám je v tuhle chvíli. Můžete si uvědomit, jestli se to nějak liší od toho, jak jste se cítili úplně na začátku. A teď sami sobě poděkujte za to, že jste věnovali sobě čas a tuhle relaxaci. Potom ještě se zavřenýma očima začněte kroužit prsty na rukách, na nohách. Můžete prokroužit zápěstí, kotníky. A nějak se protáhnout, jako byste se právě teď probudili. Můžete i zívnout a vydat nějaký zvuk. Dělejte cokoliv je vám příjemné. No a potom ve vašem tempu, když budete připraveni, zamrkejte očima a potom oči otevřete. Dopřejte si ještě chvilku na to úplně se probudit. Taky sobě nechte doznít účinky relaxace. A potom se můžete posadit. A já se budu těšit zase příště na další vedené relaxaci. Amélie. Mějte hezký den.